Pasech nejlepší šestky útok na finálové místo. Proti Kanadě je zradila střelba. Obětavě se prodrali do šancí, které však Varis a Koivu neproměnili. V 57. minutě projel finskou obranou nejrychlejší brusla z turnaje Jeff Friesen a jedinou úspěšnou akcí strhl klíčové vítězství na stranu Kanady. Když v poslední minutě odrazilo střelu Nieminena úzké držadlo Barkovy hole, rozplynul se finský sen o finále. Jedinkrát.